Tak jsem skončila v práci, ale pracovala jsem přes čas, takže vůbec nestihnu na tu procházku, na kterou jsem chtěla jít, bohužel. Měla jsem strašně chuť na hranolky, tak jsem si udělala hranolky, zabralo to 10 minut nebo 15 ve friťáku, nebo v té troubě. Umyla jsem si nádobí mezi tím, měla jsem i salát a teď se jdu koukat na videa, najím se a tak. Tak jdu zpátky do práce, je 16:30, 37. A musím ve 40 vyjít a měla bych pracovat od 17 do 21:45, ale nevím, jestli to tak bude, protože jak jste viděli, tak to nefunguje vždycky tak, jak by si člověk přál. Tak uvidíme, navíc pracuju v jiné restauraci, než normálně pracuju, takže to bude zajímavý. A tak, jdu pracovat. Právě jsem skončila v práci. Je zhruba 10 a jdu domů, tak se uvidíme doma. Tak teď jsem se vrátila domů. Máme úterý, nevím, jestli jsem to dneska říkala, asi ne. Nicméně si tady musím umýt věci, uklidit věci. Udělat si oběd, uklidit si tady věci, protože jsem si dávala dneska snídení. A nutně si udělat tam brokolici. Tak už mám udělaný oběd, k obědu mám burgera s vegemasem, pár hranolek, co mi zbylo, trochu bramburek, brokolici. A spalila jsem si prstík, strašně mi to bolí. A už si tam dělám těstoviny. Na k večeři, protože se vrátím pozdě, tak abych měla večeři. Tak celý odpoledne jsem, nebo celý odpoledne ty hodinku a půl jsem ležela, abych si vlastně odpočala, než půjdu zase do práce. Teď jsem si připravila, jsem trochu namalovaná, ale nic extra. Když jsem byla v obchodě odpoledne, tak jsem si koupila zmrzlinu, protože byla 50% ve slevě. Udělala jsem si kafe a ještě si užiju trochu volného času, než budu zpátky pracovat. A cestou ještě bych si potřebovala koupit škrabku na sýr, ale nevím, jestli to stihnu. Dobrý den, teď jsem se vrátila z práce, je 13:30 zhruba. Končila jsem trošičku později, ale pak jsme si ještě povídali. Nicméně mám k obědu těstoviny s brokolicí a se sýrem a konečně jsem si koupila pořádnou tu, která má všechny ty tři, protože jsem měla jenom tu obří. A na ten sýr, který tady mám, to fakt nejde. Takže teď mám menší, což je fantastické. Uklidím si tady všechno, ať tu mám uklizený a dneska večer pracuji zase pozdě. A zítra mám volno, pozítří taky. V sobotu pracuju celý den, v neděli pracuju jenom ráno, odpoledne mám volno a potom pondělí úterní mám zase volno. Je to takový divný, nicméně si budu moc odpočinout a to je fajn. Dobré dopoledne. Máme čtvrtek 11:42. A já jsem se rozhodla, že zůstanu ráno déle v posteli, protože jsem se vrátila včera v 1 ráno, protože jsem pracovala pozdě a chtěla jsem si odpočinout své nožky, protože mě bolely. Nicméně si teď jdu dát snídaní, brunch, snídaní, oběd v podstatě. Tak nakonec mám snídaní rýžové plecičky s čokoládou, toasty s veselou krávou, banán, k pití čaj,
pomerančový džus a kafe. Mám na sobě tu druhou mikinu, co jsem si objednávala s tou kapucí. Je moc hezká. Takhle jsem oblečená a jdeme na procházku a cestou zpátky na nákup. Tam je obří parkoviště, ve kterém si musíte zaparkovat auto, kdybyste chtěli do Sasfe, protože v Sasfe se nesmí auto. Já jsem přijela autobusem, takže auto vůbec neřeším, ale vím, že je parkoviště hodně drahé, takže se vyplatí víc jako si zaplatit autobus, než přijet autem. Vidíte tam tu chalupu, nebo dům, tak tam se chystám. Ale bohužel to vypadá, že tam není to, co jsem chtěla vidět. Tak uvidíme, až tam dojdem. Tam vzadu můžete vidět Sasgrund, který je vlastně níž než se své Adnoms autem může. A to, co jsem vám chtěla ukázat, je hned tady. Tak už jsem přišla z procházky a z nákupu, máme 15.35 a 11 000 kroků, což je dobrý, víc jsem nechtěla kvůli tomu, že chodím vlastně hodně v práci, tak abych to nepřehnala. Nicméně, byla jsem teda na nákupu, tak vám ukážu, co jsem si vzala. Vejce nové, protože tam ty byly už starší a jsou tady uvařený, aby jsem si mohla udělat tu vajíčkovou pomazánku. Hranolky, protože už nemám, okurky, papriky, klementinky, protože mi přijde, že mám málo ovoce a zeleniny, takže to teď budu moct jíst, potom takovou vegemaso, prostě vynahrazuje to normální maso, cottage cheese, aby jsem si mohla udělat právě ty vejce. Odličovací ubrousky, protože když se vracím v jednu ráno, tak fakt nemám energii na to se nějak extra odmalovávat, tak ubrouskama to bude snažší. Potom jsem si koupila sýr na raclette, protože mám strašně chuť a jako žiju sama, tak teď si můžu vařit to, co chci, kdy chci. Takže dneska večer si udělám raclette. Koše, který, nebo pytle do koše, které jsou placené, protože se teď platí odpad. Takže já jsem si mohla konečně vyhodit odpad, protože jsem to nevěděla, tak jsem si koupila normální a normální mi nevezmou. Potom teda hramu, margarin, mozzarellu jednu, aby jsem si mohla udělat ten salát, ty tabletky na krk. Potom jsem si koupila borůvky, není sezona, ale koupila jsem si jenom, protože byla je ve slevě, jinak by jsem si je nekoupila. Potom magnesko a poslední jsem si koupila takový relax sprchový gel. A to je vše. Já to jdu všechno uklidit a uvidíme, co budu dělat dál. Od rána mám trochu kašel a přemýšlela jsem nad tím, jestli si skočím ještě do toho, do lékárny. A pak jsem si uvědomila, že si vlastně můžu udělat cibuli s medem, takže jsem si ji teď připravila. Musí ta cibule pustit, ať si to můžu dát a
Uvidíme, jestli se to zlepší. Nemám jako moc kašel, je to jenom prostě, že někdy trochu pokašlávám a cítím v krku, že tam se něco chystá nebo spíš něco děje. Tak jsem si řekla, že si udělám aspoň teda tu cibuli. A nemusím kupovat žádný léky a tak. Teď budu nejspíš stříhat video, dávat si věci na počítač, začít stříhat, ať můžu. Toho nemám tolik v neděli a potom se půjdu vysprchovat, pečovat, opleť a tak dále. Jak jsem říkala, tak dneska večer si jdem večeři raclette. A pro lidi, co znají raclette, tak normálně se uvaří brambory a potom vlastně se dá na takový přístroj, prostě ten sýr na raklet, který jsem si koupila, a ten sýr se roztaje a potom se to jako jí a je to prostě taková společenský jídlo, dejme tomu. Jakož tady jsem sama a rakletovač nemám, ten přístroj, tak to udělám ve formě. Takže si vlastně teď připravím brambory, uvařím si brambory a potom až budou uvařené, tak si je dám vlastně sem, dám na to ten sýr a potom to hodím do té tefal trouby, kterou tady mám, a uvidíme, co z toho bude. Tak brambory jsem si oškrábala, jenom ty části, které nebyly pěkné, normálně se neškrábou, teda aspoň ne ve Švýcarsku, vím, že ve Francii je škrábou. Už se mi vaří voda, potom si to tady sem dám. A ten sýr vlastně na raklet mám tady vzadu. Vypadá to takhle. Vlastně jsou to takové jako čtverečky. A já si tam dám asi 3 nebo 4, uvidím, a zbytek si dám do mrazáku, protože se to dá normálně v pohodě zamrazit. A potom si to budu moct dát znova nějaký jiný den. Ještě než si dám ty brambory do trouby, tak si tady sním mozzarella, rajče a okurkový salát. Tak salát jsem dojedla, připravila jsem si ten sýr a naspod mám teda ty brambory a teď to hodím do trouby. Zbytek sýra si dám na zamražení. Dobré ráno, máme pátek 8:15 a je to hodně špatný. Necítím se vůbec dobře. Bolí mě v krku a mám teda ten kašel. Trochu mě bolí ta hlava, částečně někdy. Hlavně mě strašně bolí čelist tady. Nevím vůbec proč, nicméně lékárna otevírá v 8:30. Tak já se pomalu vypravím a bych si mala koupit nějaký sirup na kašel a nějaký prášky na hlavu. A uvidíme dneska, co budeme dělat. Spíš budu ležet celý den v posteli a budu stříhat video. A tak. Tak už jsem se vrátila zpátky lékárnice. Mi dala šumový pastelky na kašel a teď se mi rozpuští. A pak mám ibuprofen. Udělám si znovu cibuli. A otevřela jsem si okno a co mi to tady trochu provětra. A ještě půjdu se vysprchovat, ať jsem jako pod teplou vodou, protože vím, že to mi pomáhá. Normálně bych šla do vany, ale tady vanu nemám. Tak máme 11:19 a je to trochu lepší, mi přijde. Nebo kašlu chvilkama. Velkama ne, snažím se pít co nejvíc. Dala jsem si mandarinky a pak si teda udělám tu vajíčkovou pomazánku, ať mám něco k jídlu a není to moc složité. A štve mě to, protože je venku krásně, je sluníčko. Já musím zůstat v posteli, aby mi bylo lépe a mohla jsem zítra do práce. Dobrý odpoledne. Jsem se probudila ze spaní. Vzala jsem si znovu lék na ten kašel, protože si ho mám brát 3x denně. Udělala jsem si tady znovu čaj, mám tady vodu a
Tam vzadu mám tu cibuli. A umyla jsem si všechno nádobí. A teď chvíli budu zase ležet samozřejmě, než si udělám tu vajíčkovou pomazánku. Ale sněla jsem skoro všechny ty klementinky, co jsem si koupila. Zbývají mi jenom 3 a měla jsem asi 1,5 kg, myslím. Ale to nevadí. No a to je vše zatím. Budu nejspíš stříhat video. A dělám taky trochu něco produktivního, i když je to teda z postele. A ten kašel se jako lepší, záleží kdy, že někdy to jako dráždí a někdy nekašlu vůbec. No a musím taky najít nějaký nový písničky do svých videí. Nicméně to je vše zatím. Jak jsem nemocná, tak mi je strašná zima. Nicméně jsem si vzala 3. prášek na ten kašel. Bolí mě hlava, ale prášek si brát nechci. Brčí mi trochu oči, nicméně si nic nenadělám. A obvykla jsem se do takového teplého oblečení s tím, že mám pod tím pyžamou. Když mi bude teplo, tak si to sundám. A jinak si to nechám a uvidíme, jak to bude zítra. Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.